Vítám vás u našeho dnešního pátu ze hry Risen 2 Temné vody. Dneska se sejdeme na ostrově zlodějů se Slainem, s kapitánem Slainem a spolu najdeme jí zmiňovanou Díku. Obětní nůž, který se schovává někde v jeskyni, musíme ho najít, náš dnešní úkol. Je to nezmapovaný ostrov, nemám k němu mapu, takže vítejte v nové lokaci ostrově zlodějů. To, co zatím vidíte, vám musí stačit. A kam se vypravíme teď? Nejdřív pokecáme s Pletty. Nice. Slain's ship's anchored over there. But I'd bet he'll be ashore by now. Perfect. I'll row across. Think you can manage without me? Yes? Can you? Dobře, tak jo. Takže poplujeme pomocí tyhle ty veslice. Na druhou stranu, na pláž, tam by na nás měl čekat Slain. A uvidíme, co ten ostrov skrývá. So, sport, what do you think? I've seen worse places. The Isle of Thieves, a little piece of paradise on the edge of civilization. Is it inhabited? Only by gnomes, if they count as people. Gnomes? I nearly trod on a few of the pests somewhere to the north. But I can't see them coming this far around the island. Bravery isn't their thing, and this is dangerous territory. Let's get down to business. Aye, aye, sport. Where is this hiding place of yours? Along the beach, then further inland. I'll lead, you follow. Check your weapons first, though. There are wild animals and worse here. I'm ready. If I were you, sport, I'd keep my weapon drawn. Off we go. Ty se ptáš na gnomy, děláš si srandu, ve Farance jsme zapříčinili jejich vymizení. Tam se mi byly úplně všechny gnomy, co byly na Farance. Ale tady už je to trošku něco jiného. Tady už to jsou maličko, uvidíme. Uvidíte sami, nechci nic prozrazovat, uvidíte sami, pokud tadyhle Slainovi. By to chtěl nějakou lepší zbraň, než tuhle tu šudlačku. Já bych si koupil něco na Antigue, ale bohužel tam není nějaký kvalitní kovář, takže jsem neměl možnost si koupit rozhodně lepší zbraň, takže musíte chvilku vydržet s tadyhletou šudlačkou, s tadyhletou šavlenkou musíme chvilku vydržet a jakmile se dostaneme do další lokace, tak tam už si určitě koupíme něco lepšího. The path takes us inland from here. Good, let's keep going. Stay close behind me. Tak, držíme se zpátky. Ke Slainovi, těch potvorek je opravdu hodně, píteční ďáblové, dobří krabíci, odplý. So much for you, monster. Fajn, tak můžeme dál. Doufám, že mě nebudeš zastavovat, jak když jsem šel ze Steelbeardem. Jinak tam asi nedojdem. Jeskyně bude kousek. Jak jsem říkal, ukázal bych vám mapu, ale momentálně ji nemám, takže ji musím někde najít. Musíme najít mapu, aby jsme se teprve zorientovali na tom ostrově. A jsem zvědav, jak vypadá ten nůž. The caves at the end of the path. Dobře. Na konec cesty. A další potvůrky. I'm right with you. To jsou termiti, pokud se nemýlím. Dáme termitům, co proto? Oni po vás chrlejí tu kyselinu, takže si musíte na ně dávat pozor. Většinou je to docela problém. Aspoň děláme hodně toho proviantu, 220 proviantů. To ani nevypotřebujeme do konce hry. Možná, že při tom souboji nejsem vůbec slyšet, já to když tak potom ještě stlumím. Díval jsem se na to video, jak zněly ty sluchátka. Je to o něco horší než ty starý sluchátka a přitom tyhle ty sluchátka jsou kvalitnější, ale jsem rád, že vůbec nějaký zvuk je, takže kdyby žádnej nebyl, tak by nebyly ani vlastně podobné videa. See, there's the cave mouth right there. The sacrificial knife is inside. Proč tam nejdeš sám? Good. Surprised we didn't run into more beasts on the way. In the cave there's a chest. The knife's inside it.
Hold on, you're not coming. Best I stand guard here, sport. Hurry, we don't have all day. Tohle je podezřelý, tohle je hodně podezřelý, ta tuhle je tamhle, to si jako pro ní nemůžeš zajít sám. To ti pro ní musím jako nějaký poslíček chodit, děláš si ze mě srandu. Oh, bože, Slane. Jestli v tom bude nějaká... Čuchám? Nějakou zradu. Let me guess. The knife isn't here. Betrayal. Is that it? It's not all been a wasted journey, sport. Here's a little present from Mara. That bastard Slane tricked me. Ten hajzl, já ho zabiju, až se mě dostane pod ruku, tak ho zabiju. Slane, já si pro té dojdu, vím, že nás teďka dělí asi někde 5metrová stěna. Tak jo, musíme hlavně najít přístup, no spíš východ z týhletý jeskyně. Z týhletý černožerný jeskyně, musíme najít východ, to je to nejdůležitější. A musíme co nejrychleji na naši loď. Nejrychleji by zabil Slane, ale ten očividně teďka stáhnou voca a rychle mizí, protože se bojí, že byste se upomstili, pokud teda žijeme. On si myslí, že se tam chcípli a že nás to zavalilo. Takže dobře, kam teď? Podíváme se, co je tady. Prsten, lektvar, mistr zlodějů. A nový úkol, to jsou ty legendární předměty. Musíme najít tabatěrku. Můžeme si klidně otevřít truhličku, když už jsme tady. Podíváme se, co v ní je. Nic moc teda. Slabota, strašná slabota. Tak, musíme hlavně najít ten východ z jeskyně. Já tady nechci chcípnout v této tmavé jeskyni. Mapu nemáme. Nějaký ty potvory. Tak, jde se dál. Já po případě, když se bude bojovat, tak do toho nebudu mlít, protože já potom nejsem stejně slyšet, takže to bude bez komentáře. A jsme tady, světlo, super. Ta jeskyně nebyla ani moc velká, čekal jsem něco velkýho. Tak pojďte na potvoru. Aha, tady ty jsou silnější. Tahle potvora mě dala teda. Doufám, že jich nebude víc. A jsme venku, super, takže zpátky na naší loď. Ale ne, vás tady je docela... Vás tady není hodně, vás tady je až moc hodně. Rychle pryč, já tady nechci chcípnout kvůli těmhle těm potvorám. Cesta z jeskyně, už jsem dávno pryč z jeskyně. Těm potvorám jsme utekli a kde je moje loď? Kde je sakra moje loď? Everything's gone. My ship, my crew, Patty. I need to find a way off this island. No super. Tak teď je z nás trosečník, tak teď tady schyníme. Do smrti tady schyníme na tomhle tom ostrově. No na tebe nejdu, kamaráde, na tebe nejdu. Ale koho pak tady máme? Ale to je přeci gnom, to je přeci gnom. Gnoma poznám na 100 mil daleko, haha. Zdravíčko, příteli. Eto, honey! No kill! Jaffa kumpo! Friend!
All right, I won't hurt you. It's good. Many human bad bastards kill many gnome. Jaffa clever, our cleverest bastard gnome. Fuck yes. Learn to talk from listening to pirates. A talking gnome, that's a new one. Although I guess learning from pirates would explain all the... The pirates bad. Bad shit for brains pirates. Tak tenhle typek se mě bude líbit. You know a way. Ale potřebuji jednu věc. Jaffa want to leave too. Island boring. You take Jaffa, and Jaffa help you. Deal, yes? You want me to take you with me? Yes, yes! Jaffa like that! You think you can help me? Jaffa can build farm out in a bottle. Small boat, no problem. You can build a raft. You know Hagrid? Jaffa one clever fucker! So what do you need to make the raft? Bring 10 wood, 3 long vine, and 6 shirt for sail. That's enough. Hold on, you need 10 wooden planks and fee is 5, right? Fee 5. 5. Oh, fuck yes. So 5 vines and 6 shirts to make a sail. Got it. All right, you build me a raft and I'll take you with me. Deal? Deal! Fuck yes! All right then, we're partners. Fuck yes. Fuck yes! Oh, bollocks, you've got me doing it now. Now, homie, follow Jaffa to jungle. We go to Casa Cava. We're going to a cave. Are there more gnomes there? Gnomes live in own cava, in jungle. Sounds lovely. Let's go. Tak tenhle týpek se mě bude líbit. No, jak jste slyšeli, tak tenhle ten malý inženýr nám chce postavit dvor a na oplátku my ho přijmeme do naší posádky. No tak, další člen posádky se vždycky hodí a k tomu, když je to takovýhle sympatický pidíživý, tak to budu jenom rád. Tak, půjdeme rychle za Jaffarem. Podle Jaffara tady mají gnomové svoji vlastní vesnici, tak tam se 100% podíváme a nezapomeňte se podívat do téhle truhly, protože v téhle truhle najdete mapu celého ostrova, takže už tady nemusíte zbytečně bloudit. Mapa ostrova zlodějů a nějaký ty cetky, takže to vezmem, podíváme se na mapu a máte tady celou mapu. Zatím máme jako rychlý přemístění přístav, potom je tady vesnice gnomů, velká planina, jsou tady nějaký jeskyně, pláže, není to moc velký ostrov, je to jeden z nejmenších ostrovů, ale jedna z nejmenších lokací, do kterých se můžete dostat. Půjdeme zpátky za Jaffarem. Fasta. Běž, Jaffare, doveď mě k pokladu, nebo kam to vůbec jdeš. Tak, teď půjdeme do Jaffarovy jeskyňky, do Jaffarovýho obydlíčka. Jo, gnomové, v Risen dvojce se mě vždycky líbily. Jedna věc, která se mě strašně líbí na Risen dvojce, co není na Risen jednice, jsou prostě gnomové. Jasně, že v Risen jednice byly gnomové, ale tady prostě mluví a jsou to týpci. Here, Jaffa's casa cava. Good cave. You need Jaffa. Jaffa here. I'll remember that. No, super. Nebydlí tady náhodou nějaký Bilbo Pytlík? Já bych to spíš čekal než gnomové. Podíváme se dovnitř, Chtěl bych se podívat, jak tady jsou zabydlení ty gnomové. Mají tady nějaký krámy, truhlávy. Krademe to tady Jaffarovi, on to stejně někomu ukradl, tak jako tak. Zlodějův lektvar, co se bude hodit. A máme za úkol najít liány a máme za úkol najít roztrhaný trička nebo prostě nějaký kusy hadru. Tak, máme první liánu, potřebujeme 5 lián. To pozbíráme postupem času, to není žádný problém, to můžeme potom pozbírat. A teď se podíváme kam. Teď se podíváme, hele, panter. Tak tohle bude menší problém. Musíme ho dostat na...
bude menší problém, ale nějak to zvládneme. Nějak to zvládneme. Tak to bylo docela rychlý. Ještě než se podíváme, bysme se mohli kouknout sem. Protože tady jsou nějaký potvory. A stejně myslím, že s tím bude souviset jeden úkol, takže tyhle ty potvory zabijem. Mně se vůbec nelíbí, že jich je tolik. To není zrovna moc sympatický, ale pokusím se je všechny pobít. Nebezpečný obrovský krab. Tady je gnomík. Převál se, překul se. Škoda, že u sebe nemám svýho Ventura, nebo aspoň Jafar mě mohl následovat, že tady budu bojovat. Au, to bolelo. Tak, ty potvory, potřebuji zabít tohle. Nevyužil jsem situace, sakra. Tady už vidím, že mi to kdo prvičku nakousnu. Dali jste mi co proto teda, obrovský krabíci, z nich padají ty mušle, teď nevím, asi z 8 mušlí získáte perlu, já to teď nebudu sbírat. A jdeme najít tady toho zraněného gnomíka. Tady ten úkol bude stejně souviset s tím, že budeme potřebovat ty liány a ty trička, takže ho tak jako Adu, tak najdem. Adu, tango krytu, nimoxa! You alright, little guy? Ni granny Freida. Your grandma's cold? Okay. Tango, tango! Pronto, Krito! No, scared. Ah, critters. You mean those nasty-looking crabs? Yep, yep. To help you. Preso, preso. You're safe to go home now. Homie famo? Krito morxa? I murxed the hell out of them. To famo, homie compo, to taki dona. A gift? Thanks. That's, generous. Yip yip, homie kumpo. Jak vidím, tak tady asi bude menší jazyková bariéra, já jim absolutně nerozumím. Ty jejich hatmatilce, promiň, ale řeči tvého kmeně opravdu nerozumím. Tak, kam půjdeme teďka? Podíváme se do té vesnice, to bude hlavní, podívat se do té vesnice a zeptáme se všech těch gnomů. Kde najdeme ty trička a doufám, že budou aspoň spolupracovat. Většina těch gnomů nás někam pošle, ať něco uděláme, nějaký úkol. Těch úkolů tady není moc, není jich tady ani málo. Od každého gnoma dostaneme nějaký úkol a těch gnomů je tady dohromady asi 10. Tak, kam se teď podíváme? Jo, teďka když jsme našli toho Kalila, tak bysme mohli říct jeho kámošovi, ale já nevím přesně, kde je ten jeho kámoš, jestli to je tady, anebo tady. Ne, tady to není, tady to je. Když jsem si vzpomněl, je to tady. A možná tady dokonce bude i další liána. A je tady další liána, takže máme další liánu. Super, super, super. A tady je další gnom. Ulvy. Human? Yeah, I'm human. Who are you? Ulvy, no. Right. Kalil kumpu! Tini kalil kumpu! What? Oh, I see. Your friend. I understand. About your friend, Kalil. He gave me this feather. Kalil ki feather? Tan tan umi? All we know about Kalil. All we thank humans and give black pearl. Don't suppose you've any shirts? Human friend! All we give shirt for human. Thanks, little guy. Want to swap? Yip yip! All we swap with human. Ulvi je, jak vidím, tak Ulvi je obchodník. Ulvík. Tak jo, co tam prodává? Nějaký cetky, bomby,
kulky, ale má mapu pokladu, takže koupíme mapu pokladu, aspoň se můžeme podívat, kde ta mapa pokladu je. Poklad v údolí pojídaček gnomů, tak to je vypadá hruzo strašně, podíváme se potom do údolí pojídaček gnomů, ale teď půjdeme k dalšímu gnomíkovi. K dalšímu gnomíkovi a pokusíme se najít další liánu a ta černá perla, tu budeme taky potřebovat u jednoho gnoma, aby nám dal... Oh, one second! Bad thing happened! Don't be afraid, I'm not gonna hurt you. Human can do nothing for Zeki! Thieving beast steals Zeki's most precious thing! Zeki's life all over now! Bad luck getting mugged in the middle of nowhere. This is the Isle of Thieves, I suppose. Zeki not need sympathy! Need his thing back! What did these monster ants steal, exactly? Everything! All Zeki things! If only Zeki still had our cookie, at least! Can I help at all? Human help, Zeki! Take our cookie from Aunt Kiv! But Aunt Kiv very dangerous, it's human, sure! Is that your most... Yes! His beautiful golden hat with shining stars! What, like a crown? Yes, crown! Human word, crown! I'll get your Ori Kulki back. Zeki very grateful. Give human shirt off back. Right, that's just what I need. Who robbed you? Monster ants robbed Zeki. Monster ants are thieving bastard ants. Monster ants live in a cave by beach. Tak tobě ukrali tvoji korunku, jo? Tak já ti tvoji korunku najdu. Kdybyste chtěli vědět, co jsou to ty Ori Kulki, tak tady je takový vlastně taková hierarchie gnomů. A jsou Piviové, což jsou vlastně takový ty základní gnomové a svý Piviové mají matu, matá. Matá je vlastně učitel a dokud nenajdou to svoje Ori Kulki, tak do té doby se nestanou matá. Ale jakmile najdou svoje Ori Kulki, což je nějaká věc, je to cokoliv prostě, je to cokoliv, co najdou, tak se z nich stanou matá, učitelé vlastně. A jsou tady vlastně takový, tady funguje tahle ta hierarchie, tak jo. Najdu ti tvoje Ori Kulki, vím kde to najít, takže žádný problém, ale ještě předtím, než půjdeme pro tu korunu, tak bysme mohli zajít ještě za jedním gnomem, který je hned tady vedle, a potom se ještě podíváme na náčelníka. Jak to, honey? Mi Nuri. Your name's Nuri, so what's up? Tu kipi Nuri tingi ini, tako pala, pleso. Not so fast, I'm still learning this gibberish. What? You don't understand? Okay, let's try something else. Maybe not a good idea. Me looking for things. You have things. Then you give them to me. Tini dingi? Nuri blemo. Blemo? Kipi tini dingi. Takobala. Okay, this isn't working. Do you have something like this here? Ah, homi taki dingi, taki halpo homi. Homi kipi tako bala, nuri halpo homi. So you've got a shirt, but you want dako bala for it? Can you at least show me what you've got? Kipi tako bala. Dako bala? That sounds familiar, but why can't these little bastards just speak normally? I've got something for you. Ooh, Nuri Smila! Tak. A teď máte tady na výběr takových věcí, co mu musíme dát. On má košily, ale potřebuje na oplátku, abyste mu dali to dakobala. My nevíme, co je to dakobala, ale pokud já to trošku teďka prozradím, dakobala je černá perla, takže když zachráníte Kalila, tak dostanete jako odměnu černou perlu. Tím pádem můžeme tadyhle tomu gnomíkovi dát černou perlu a nemusíme mu tady dávat zlatý talíř, zlatý prsten, zlatou perlu a tak dále, hezkou perlu a tak dále. Klikneme rychle na černou perlu a já myslím, že by to mělo být fajn. Oh, homi kipi tako bala! Nuri smila tantan! Halpo kompo pleso! So, a sweaty smelly shirt for a black pearl. Mi smila!
Humikumpo. Yes, you really are a cheating little tight ass, aren't you? Yip, yip. Don't you understand anything I'm saying? What? I'm going to bloody throttle you in a minute. What? Yes, throttle, strangle you, got it? This is getting me nowhere. I'll just have to show him what I want. Jo, gnomové jsou prostě zabijáci, ale tomuhle tomu rozumět, to chce nějaký to umění. Ale hlavně, že máme košili, kterou potřebujeme, liánu, potřebujeme ještě poslední liánu a bude to komplet, liány budeme mít všechny. Za liány nikdo nic nechce, to tady můžeme klidně sbírat a tohle už necháme bejt. Už necháme bejt Nuriho, protože s ním se asi nedomluvím nikdy. Tak, mizíme odsaď a teďka podíváme se na mapu. Jo. Podíváme se na mapu a teďka se vypravíme přesně na tu jeskyni. Přesně za tou jeskyni a v té jeskyni je právě ta koruna, kterou potřebujeme k tomu, aby jsme se dostali k další košili, takže je potřebný. Ale to je hrozný žiďák. Dali jsme mu černou perlu, jednu z nejzácnějších věcí v Bílek zde. Zatali jsme za to špinavou, pocenou košili. To super. To je ale směna. Ale přizdí sráč, jak to vystihl správně hrdina. No tak, mě tady budou odstřelovat. Uděláme to rychle, já s nima nebudu bojovat, rychle to projdeme, protože bych tady zbytečně ztratil čas a tenhle pár bude docela dlouhej, podle mých výpočtů teda. Au, ty potvore, jedna prťavá. Musíme najít to, co potřebuju. Jo, tady je ten velký sál a na konci by měla být ta koruna. Tady prostředíme, tak mě hlavně chcípnout. Vezmi tu korunu. Asi jste chtěli boj, ale já jsem to chtěl mít rychle s krku, protože ještě toho tady pár budem mít. Tak jo, zbavili jsme se těch potvor, já se za nima potom ještě mimo natáčení vrátím, takže žádný problém. A teďka půjdeme na požírače gnomů, ale ještě předtím si pokecáme s náčelníkem. A ještě předtím mu dáme tu korunu, takže uděláme ještě předtím hodně věcí. Kde je ten chod? Jo, tady. Tady je ten chod do jeskyně a hlavně do té vesnice. Tady je chod do jeskyně a tady bydlí právě ten gnom, který chce to svoje aurikulky. Here's your crown back. Human bring back aurikulky? Zeki stand back in amazement! Human make Zeki whole again! For thanks take everything else that Zeki still owns! Thanks, that's sure to be useful. Zeki glad to help human! How did you get hold of your aurikulky anyway? Zeki go on big journey halfway around world. Go many places, see many things. Zeki find Orikuki in broken human house with tower. House stand on big island without water. A broken house with a tower on an island without water. You're not talking about the king's palace, are you? Did you steal the king's crown? Zeki not know this king of yours. Oh no. Zeki ukradl korunu nějakému korunovanému králi. To mě zajímalo, jakýmu králi. Tak, kam půjdem teď? Tam ne, tady jsme nebyli. Tak asi za náčelníkem, nic jiného nám nezbývá, takže půjdeme za náčelníkem a můžeme se vrhnout na toho pojídače gnomu. Meloa Kumpo, a human has found its way onto our island. You are far from your own people on this island, human. I got stranded here. Ah, so you need supplies. And you plan to steal them from us.
Is that it? Keep your junk. I really don't care. Good. Glad to ask. I saw no others. You are here alone? Just me. That's it. Good. Then you are welcome here. What can I do to help you, my human friend? Get me off this island as soon as possible. Well, Takarigua isn't so far away. You could get there in a boat, even a raft. Jafar's built a raft. He wants to leave with me. Ah, Jafar, a brave gnome, but not always the wisest one. You shall be a fine choice as his master, I'm sure. You want me to be his master? You needed help, and he needed Trawamatar. You will be his leader and his teacher. I am too old to do it. Without help, neither you nor my privy will get far. I suppose I could be his teacher. I accept. Mulo Smila, I am glad to hear it. However, I must warn you, stranger. He is young, and his head is full of human foolishness. I really can't pick him. For a gnome, you speak my language pretty good. I do not speak it good. I speak it well. And better than you, I think. I traveled back in my day. It became necessary to learn your tongue. It would have been foolish to expect humans to learn my language. So what do I have to do as Jafar's Matar? Teach him your language. Keep him safe. Lead him to his Ori Koki. On the day that he finally finds it, honor his success and present him with his new rank. And what's an Ori Koki, exactly? No gnome knows its form. Not until he sees it. Something shiny, preferably gold. Not necessarily. However, it must be something precious. It must impress his peers. This is what will earn him his honor. If it is not good enough, he will not cross over into the next world upon his death. You understand? In no way. Well, you will soon enough. You will see something special. I think I get what I have to do. Remember, he is your responsibility. If he does not fulfill his mission, that failure belongs to you. Oh, great. Good fortune on your journey. You're so cut off out here. Doesn't it get to you? I suppose it has its disadvantages. Yeah, like... Are you incapable of speaking in sentences? Yep. Humans are strong. Strong enough to scavenge riches from beasts and monsters. We are not so lucky. Resourceful, but not strong. We have a monster here, too. A terror in the north. And what's this monster after? Never start a sentence with a conjunction. Smart ass. Bless Oshona. Yeah. Tell me about your monster. It creeps into our caves at night to carry off its prey. We call it Granigozo. Three souls have found themselves in its belly so far. If I can't stop it,
We will all find our way there soon. Don't worry, I'll deal with it. Tom looks a gossel? Well, I don't see anyone else around here volunteering for the job. Me afraid a gossel mooks a too. Ato homie! Just don't correct my grammar when I come back saying I made it dead. Dobře, takže jdeme zabít to monstrum. Dlouhý komentář tady s mistrem Kánem, náčelníkem gnomu, řekl vám něco o aurikulky, něco o mata a takových věcech. A není tady náhodou liána? Jo. Tak, máme komplet, máme všechny liány, teď už potřebujeme, myslím, že poslední tričko, můžu se podívat do inventáře nebo do úkolu, kolik těch triček potřebujeme. A teď se podíváme na toho požírače gnomu a to bude poslední úkol, který uděláme a potom bude mít komplet a stačí už to dát jenom našemu milému gnomovi. Tak jo, jde se na to, super. Tak kde je ta potvora? Budeme se na ní muset připravit, protože to není zrovna nějaká lehká potvůrka. Kolik toho máme, že bys nevyužili něco, co máme i... A my nemáme vůbec nic. Čekal jsem, že bude mít třeba nějaký sud s prachem, že bysme to na to hodili a udělalo by to velký boom, ale ono nic. Tak, tamhle je ta potvora, je to dost velká potvora. Tak, podíváme se ještě na ten poklad, než půjdeme na tu potvoru. Podíváme se na ten poklad, právě co jste nekoupili od toho jednoho z těch domů, co nám prodával věci. Tak tam byla mapa k pokladu a právě to byla mapa k pokladu k údolí toho požírače gnomu. Tak vykopeme poklad, uvidíme, co se tam nachází. Jo a na Facebooku jsem psal, že jsem si koupil nový DLCčka, takže se můžete těšit na dva bonusové party. Jedno DLCčko je ostrov pokladu a druhý DLCčko je... Ostrov bouří, obě dvě DLCčka už jsem dohrál, jsou krátký, asi za 3 hodiny jsem je dohrál a to jsem jako prošel úplně všechno. Bude to na 2 party, každý DLCčko, jeden pár, vlastně jedno DLCčko už máme na sobě, to jsou ty hadry. A ty 2 party, ale to bude úplně ke konci hry bych ty 2 party dal. Další mapa k pokladu, si uděláte srandu. Vykupu další truhlu, abych našel další truhlu s mapou, super, má poklad v moři. Kde to je? Jako pro zajímavost se teď můžeme klidně podívat, jak to funguje, když se chcete podívat. Ostrov pokladu, už tady máme zapsaný. Ostrov zlodějů. Poklad v moři, tak. Podíváme se na mapu a je to přesně tady. Ale tam se nebudu dívat a až mimo natáčení. Tak jo, jde se na to, nebudu vám do toho kecat a prostě tuhle potvoru musíme zabít. Jenom musím upozornit, že tahle potvora má opravdu tuhej kořínek. Tak pojď ty jedna. Nemá to jenom tuhej kořínek, má to taky dlouhý jazyk. Potvora jedna. Kde mám svůj meč? Ono to žere zbraně normálně a ty to tady budu šudlat s tou starou zbraní. Děláte si srandu? Ono mi to sebralo zbraň? To si ze mě děláte srandu normálně. Já to tady nevím. No právě jsme přišli o svoji drahocenou zbraň. Já nevím, čím to teďka jako mám šudlat. Bože, proč? Jsi ze mě já srandu ta hra, nebo co? To je poprvé, co musím použít na číslenou hru, co za natáčení dělám. Jako já nemůžu bojovat bez toho, abych měl svoji zbraň. Nesmíme se vzdálit od té potvory, omlouvám se, že teď jsem to trošku zase načetl, ale nevadí, prostě tu potvoru nějak zabijeme. Já jsem zapomněl, že ta potvora vám může sežrat vaše zbraně pomocí toho dlouhého jazyčku. Takže si připravte hodně zbraní. To mě naštvalo teda, neumřeli jsme, ale já nemám jak s tou potvorou bojovat prostě. Takže musíme asi u té potvory být pořád a musíme do ní pořád platit. Dokud to neskončí. Yeah.
konečně to mrzí, konečně to chcíplo. Šudlal jsem to tady asi 5 minut, už mě bolí prst, úplně jsem tu potvoru uklikal k smrti. Tak jo, super, jo, a mě nesmím zapomenout na tohle. Ty to ti zpátky svůj meč, sakra. Rychle se přemístíme. A zpátky za náčelníkem a to by měl být komplet a uděláme si vor a mizíme pryč z tohletoho zavšiveného ostrova. Který se mi ale strašně líbí, protože tady žijou ty nejlepší lidi. Vlastně ty nejlepší gnomové. Menší chyba. Kde je náčelníkův barák? Jo, tamhle. I've taken care of you, Granny Gozo. Mimolos mila homi. How can I ever repay you for this heroic act? Quitting your grammar obsession would be a good start. I shall restrain myself. Please, take this as a token of thanks. May it serve your cause. A co tričko? No offense, but is he gonna steal from us? Collecting items of value is just our nature. Forbidding a gnome to gather treasure is like telling him not to breathe. It may be better if you did not leave your valuable items unattended. Why did I agree to this? So what do gnomes do here all day? Not like there's anyone around to steal from. We are preparing for our great solstice festival. You are welcome to join us as my guest. Appreciate it, but I hope to be long gone by then. Oh, Mulo pity. I wish I knew more. So, I'm afraid it's time for me to get going. Take care, Khan. Thanks for the grammar lessons. Take care of yourself. May you reap great spoilage in your adventures. Ah, you mean spoils. Dunno, maybe. Be safe, stranger. To jsem so blázen. Liana košile. Naplavené dříví musíme ještě sehnat, ale už je to komplet, já jsem si vůbec nevšiml, už je to komplet, máme úplně všechno. No super. Tak, teď ještě nasbíráme naplavený dříví. Jsem zapomněl, nemůžeme použít jenom trička a liány, z toho si asi vor neuděláme. Takže potřebujeme nějaký to dříví. Vím, kde to dříví můžeme najít. Je přesně tady. Přemístím se sem, protože Vojtu to asi bude nejrychlejší, potřebujeme obejít všechny ty pláže a možná se podíváme na ten druhý poklad, který jsme vlastně, jak jsme vykopali ten první poklad, tak tam byla ta mapa a tam je cesta k druhému pokladu. Budeme hodně blízko, takže se tam možná musíme jít dokonce podívat, ale myslím, že to není nutný. Není to nutný. Hlavně musíme najít ty prkna a to bude komplet a můžeme konečně zmizet z tohletoho ostrova. Alele, kurky. Tak jo, hledáme naplavený dříví. Myslím, že by to nemělo být problém to všechno najít. Je to sice 10, ale někde to tady bude. Naplavený dříví. A už je to tady, další potvory. Ah!
Jdeme sbírat naplavený dříví. Tak, tady jsou tři kusy, super. Podíváme se dál, tam by měly být nějaký další. Jo, další, super. By mě zajímal, kam ten hrdina to dává, jako. Žádný baťušek nemá, všechno má v kapse, super. A kde se dál? Další dříví, kolik toho máme? Nějak jsem to nezaregistroval. 6, 7, 8, 9, 10. Super, máme všechno. A ještě krabík. Tomu můžeme úplně utíct, protože už máme komplet, máme úplně všechno dříví, máme úplně všechny trička a máme úplně všechny liány, takže můžeme jít k Jafarovi a sestavit konečně ten závěrečný vor a odpout tohletoho ostrova. Mohl bych se tady klidně vyspat, myslím, že tady někde je postel, nenajdete ji v těch obydlích těch gnomů, oni tam postele nemají, oni tam mají takový pelíšky, takový psí pelíšky, takže tam se vyspat nemůžete, ale je, jo, tady to je, já věděl, že to tady najdu. A krásný počasíčko, super. Máme ráno, takže aspoň budete vidět a teďka můžeme na Jafara. Můžeme konečně na Jafara a můžeme mu dát ty věci a konečně přijít dole ostrova. Takže tadyhle ty ostravy zabijem. A teď si musím ještě přijít na to, jak se dostat k Jafarovi. Nemá vůbec to svoje obydlí. Jo, musíme jít trochu výš. Jo, tady je ta správná cesta a tady už by měl mít to obydlí. Takže máme komplet, udělali jsme skoro všechno, co jsem chtěl stěhnout v dnešním partu, seznámili jsme se s gnomama, bylo to super, gnomové jsou suproví. A budeme mít gnoma v posádce, který nás sice bude možná tak okrádat a bude mít blbý keci, ale Jafar je prostě týpek. I've got everything you need. Now Jafar build a good raft. Take small time. You go to Western Beach, I wait. Western Beach next to Takarikiwa. Good, because that's where we're going next. Yep, yep. See you homie later. Mezitím tady už asi 2 hodiny takhle stojíme, čekáme na Jafara, než to dodělá. A teď máme komplet a můžeme najít ten vor a najít Jafara. Teď nevím, na jaký pláži to je přesně, jestli na týhle nebo na týhle. Tak na týhle to není. Tady není Jafar, tak musíme zkusit tu druhou. Já se vždycky to jmenuji, já vždycky zapomenu, na jaký pláži to je. Jo, tady to taky není, tak tamhle to musí být. Jo, už to vidím, tamhle je Jafarův vor. Tak jo, můžeme konečně odsud zmizet, Jafar nám postavil loďku a paráme odsaď, takže doufám, že se vám ostrov z lodi ulíbil. Možná tady jsou trošičnější, příští pár, co se podíváme zase do nový lokace. No, do nový lokace. Podíváme se do Kaldéry, vlastně do té lokace, ve kterých nebyli úplně na začátku, až na to, že se podíváme konečně do města. Tam nás pustí. Město už není tak velké, jako bylo kdysi, je to jen taková malá část, do které se dostaneme. Ale aspoň budeme něco dělat a musíme zjistit něco o nový výpravě a o novém pirátském kapitánovi, který se jmenuje Garcia. Takže už se to docela, no nemůžu říct, že se to blíží ke konci, ale pomalu svým způsobem jo, protože mělo být 15 partů do konce a tohle myslím 9. nebo 8. teď si přesně nepamatuju, ale plus ty 2 bonusové party s těma DLCčkama, takže tam v tom jenom DLCčku je dokonce jeden starý známý z Risen jedničky, takže se máte na co těšit. A tady bych se s váma chtěl rozloučit a uvidíme se u dalšího partu. Takže, naschle. We can leave now. Jafar now go on big journey with homie! Fuck yes! You captain, you steal a raft!